dziecko separa? Chytat jenom po páteř, Daníku, jo? Ne až za rameno, ne za krk. Já to mi neprojde, ty moje dajo. Ale vy jste mladší žáci. Mají snad jiné pravidla. Dádo, otáči se, otáč se! Nabříko, Dádo. Ikon, ne? Konec, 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 kluci. Hezké, proces, dobrý. Běž blíž. Běž blíž. Říkal, že to je kamarád.